My jsme dnes jednali s panem ministrem, dále té schůzky byl přítomný i David Beňák a potom vlastně vedoucí, která má vlastně nachystat a připravit budoucí výzvu pro financování určitých aktivit zaměřené na ukrajinské běžence. A schůzka byla zaměřená na to, jakým způsobem efektivně zacílit naší energii a práci ve vztahu k ukrajinským běžencům. Bavili jsme se i o specifických cílových skupinách, bavili jsme se o typu intervencí a jakým způsobem co nejrychleji dostat k ním podporu. Můžu říct, že dnešní schůzka byla velice plodná a to, co bych chtěl říct, že vlastně ta podpora je zaměřená obecněji, nejenom na Romy, ale na všechny. My samozřejmě jako romské a proromské organizace si v této velké množině budeme specializovat na Romy, ale samozřejmě dneska se již takto s tématem nepracuje, nerozděluje nikdo. To, co je důležité říct, že jsou připraveni na tomto ministerstvu zesílit a zrychlit všechny procesy, tak aby ta podpora k neziskovému sektoru, tím pádem i do území, do terénu, byla co nejrychlejší. A to je to, co si dneska odnášíme jako příslib. Samozřejmě uvidíme, jak to bude potom v čase rychle a pružně fungovat. Některá média zveřejnila informace, že ukrajinští uprchlíci, Romové, jsou v České republice diskriminováni. Nemají stejný přístup například k bydlení, nebo dochází i ke konfliktům v ubytovnách. Zaregistrovali jste to a jednali jste o tom dneska? Tak já za společně Ekaterině neziskovou organizací zatím, teda protože v Olomouckém kraji působíme na Šumpersku a Hanušovicku, jsme zatím tohle nezaznamenali, ale neznamená, že v jiných krajích nebo v jiných městech tyto zkušenosti nemají. Já možná potvrdím, že jsme tyto skutečnosti zaznamenali, aspoň v Jihomoravském kraji, kde jsou KACPU přetížené a bohužel prostě veřejnost nechce ubytovávat Romy, romské uprchlíky, nevím z jakého důvodu. Došlo i na tohle řeč dneska? Na tohle řeč dneska nepřišla, ale určitě přišla řeč na to, že bychom měli pracovat na nějaké mediaci soužití ukrajinských uprchlíků a romských ukrajinských uprchlíků a i vlastně z veřejnosti. Naše organizace se setkala s tím, že nás oslovil Kacka, že mají tam dvě romské rodiny, které nemůžou někde ubytovat. Takže my jsme prostřednictvím fary, prostřednictvím městských úřadů hledali ubytování a bohužel ubytování jsme nenašli z toho důvodu, že prostě nikdo je nechtěl. Takže to dopadlo tak, že tyto dvě romské rodiny skončily v Německu, že jsme sehnali dobrovolníky, který je ubytovali v Německu. Protože my, jak způsobíme příhraničí, tak máme jenom pár kilometrů do Německa, takže v Německu se ubytovali a v Německu zůstali. Takovýhle jsou problémy. Týhle schůzky se zúčastnili zástupci Romanonetu. Z kolika přibližně uprchlíky Romy pracuje v tuhle chvíli Romanonet jako celek? Tak Romodrom ke dnešnímu dni pracuje zhruba s 380 romskými ukrajinskými běženci na 12 místech. Ten přehled za celý Romanonet je zhruba něco kolem 520 lidí, to znamená romských, ukrajinských běženců. Ten celkový počet se odhaduje 1200, to znamená pracujeme lehce s polovinou těchto lidí v různých místech s různými typy problematikami. Nejčastěji jsou to vícečetné rodiny. Zhruba dvě třetiny z nich jsou to děti do 15 let a pak jsou to buď to ženy, anebo seniori nad 65 let. To nám vlastně říká, že skutečně ti mladí muži nebo ti muži v produktivním věku zůstali na Ukrajině a byli povoláni do stavu vojáka. Na začátku týdne se zástupci Romanonetu sešli i s ministrem vnitra. O čem tohle jednání bylo?
V zásadě se jednalo o to samé téma, a vlastně pomoc v rámci systému a v rámci poskytovaných sociálních služeb a návazných aktivit ve vztahu k ukrajinské krizi, speciálně k ukrajinským běžencům. To téma bylo suženo na to, že k 1.4. vyprchalo vlastně ten první mandát SUSKY, to znamená správy uprchlických zařízení, a toto jednání bylo návazné, tak jak bude fungovat vlastně SUSKA v tom následujícím období. To znamená, skutečně jsme se bavili o oblasti bydlení, kterou bude správa uprchlických zařízení zprostředkovávat, jakým způsobem budou navazovat na ní sociální služby. A dnešní jednání na Ministerstvu práce sociálních věcí bylo dalším dílem, kde jsme se bavili o tom personálním posílení a dalších jeho částech. Věřím, že vznikne ještě další schůzka na ministerstvu školství, kde se budeme zabývat otázkou vzdělávání těchto cílových skupin, a ta bude asi v nejbližších dnech či týdnech zprostředkována, ale to, co nás nejvíc teď trápí, je skutečně oblast ubytování a základní funkcionality v rámci systému. Myslím si, že je důležité, tak jak vlastně naznačil Nikola, nejdřív ty rodiny stabilizovat a pomoct jim vlastně s těmi základními věcmi. A potom samozřejmě budou přicházet další věci, jako je pomoc se vzděláním, adaptační skupiny s dětmi a pomoc samozřejmě i dospělým, třeba s tím, aby věděli, jaká je hodnota peněz české koruny, a věděli, že prostě chleba stojí 40 korun a musí prostě šetřit, anebo prostě jak pracovat i s penězmi, aby třeba vystačili celý měsíc, když nebudou mít práci.